Bože můj, mor je to, mor. V naší ulici už je v každém domě několik morem raněných. Povídám, sousede, vždyť vy také máte na bradě tu bílou skvrnu. A on prej to nic, ani to necítí. A dnes už z něho taky padají kusy masa. Jako zem. Kriste. Mor je to. Bože Ježíši můj. Žádný mor. Malomocenství. Bílá nemoc tomu říkají. Ale měli by tomu říkat trest. Taková nemoc přece nemůže přijít sama od sebe. Kriste. To nás Bůh trestá. Trest. Pane Bože. Abych rád věděl, zač mám být trestán. Já jsem tak mnoho neužil, člověče. Leda bídy. Aby byl divný Bůh, kdyby trestal chudák. Kriste, Pane Bože. Však uvidíš. Ze začátku to máš jen na kůži. Ale až tě to začne žrát, uvnitř. Jako toho tady, řekneš si, to není možné, aby to bylo jen tak. To musí být trest. To musí mít nějakou příčinu. Taky, že má. Nebeský. Nás lidí už bylo příliš mnoho na světě. A proto nás musí polovička vychcípat. Aby bylo místo pro druhé, tak je to. Ty jsi pekas a uděláš místo jinému pekounovi. A já jsem chudák a udělám místo jinému chudákovi, aby zas někdo jiný místo mne nuzoval a měl hlad. Proto musel přijít na lidi ten mor. Žádný mor, malomocenství. Při moru bys člověče zčernal, ale při malomocenství si bílý jako, no, jako křída. Bílý nebo černý, mě je to fuk. Kriste. Jen kdybych tak nesvěděl. Pane Bože, Ježíši můj, Kriste Ježíši. Co pak ty? Smiluj se. Ty jsi sám. Ale když se člověka štítí vlastní žena a děti, chudáci, jak mají se mnou vydržet? A ženě se teď udělala bílá skvrna na prsu. Vedle nás bydlí čarovník a ten naříká ve dne v noci. Kouš, kdo to má pořád poslouchat? Miluj se. Ty malomocný. Prosím, pane redaktore, mám ovšem jen 3 minuty času. To víte, moji pacienti. Tak co máme na srdci? Pane dvorní redo, náš list bych chtěl informovat veřejnost z nejpovolanějších úst. O takzvané bílé nemoci, čili pejpinské malmocenství, já vím. Bohužel se toho o něm píše až a příliš laicky, pane. Po mém soudu se choroby mají ponechat lékařům. Pište o nich v nominách a většina čtenářů hned začne na sobě hledat dotyčné příznaky, že? Ano, ale náš list by právě chtěl veřejnost uklidnit. Uklidnit, člověče? Čím ji chcete uklidnit? Koukejte se, je to těžká choroba. A šíří se jako lavina. Pravda, pracuje se na ní horečně na všech klinikách světa, ale... Zatím je naše věda bezmocná. Napište lidem, aby se při prvních příznacích obrátili s důvěrou k svému lékaři a je to. A jejich lékař? Jim předepíše mazání. Těm chudším hypermangán
a těm zámožnějším peruánský balzám. Pomůže to, prosím? Ano, proti zápachu. Když se otevřou rány, to je druhé stádium choroby. A třetí stádium? Morfium, mládenče. Nic než morfium. Ale dost o tom ne, je to ošklivá nemoc. A je velmi nakažlivá? Jak se to vezme? Neznáme totiž mikroba, který naši chorobu přináší. Víme jenom, že se neobyčejně rychle šíří, dále, že není přenosná na žádné zvíře a že se nedá naočkovat ani člověku, aspoň mladému člověku ne. Ten krásný pokus udělal sám na sobě doktor Hirota v Tokiu. Můžete napsat, že na mé klinice se na věci pracuje už třetí rok. Publikovali jsme o naší nemoci slušnou řadu vědeckých statí, hojně a s uznáním citovaných v odborné literatuře. Ale prominete, bohužel mám jen 3 minuty času. Sestro, připravte pro pana redaktora vědecké publikace naší kliniky. Můžete se o nich zmínit, mladý příteli. To veřejnost uklidní, když se zná, jak se u nás usilovně bojuje proti takzvanému pejpinskému malomocenství. My tomu ovšem malomocenství neříkáme. Malomocenství, neboli lepra, je kožní nemoc, kdežto naše choroba je čistě interní. Můžete veřejnost uklidnit, že o žádné malomocenství nejde. Je to vážnější nemoc, než je malomocenství? No ovšem, daleko vážnější a zajímavější. Jenom první příznaky připomínají obyčejnou lepru. Malá, bílá skvrnka někde na povrchu těla, chladná jako mramor a naprosto znecitlivělá, takzvaná macula marmorea. Proto se té chorobě také říká bílá nemoc. Ale její další průběh je naprosto svérázný a odlišný od obyčejné leprosis maculosa. My ji prostě jmenujeme Chengova nemoc, čili Morbus Chengi. Doktor Cheng, žák Charcotův a ovšem internista, ji totiž první popsal na několika případech v pejpinském špitále. Velmi pěkná publikace, pane. Já jsem referoval o ní už v roce 23, kdy ještě nikdo neměl tušení, že se Chengova nemoc jednou stane pandemií. Čím, prosím? Pandemií. Nemocí, která lavinovitě zachvátí celý svět. To je prostě choroba dneška. Už dnes na ní zašlo dobrých 5 milionů lidí. Nějakých 12 milionů je aktuálně zachvácených a nejmín 3x tolik jich běhá po světě a ani nevědí, že už někde na těle mají mramorovou a bezcitnou skvrnu stěží velikosti čočky. Můžete napsat, že první případ v Evropě byl rozpoznán právě na mé klinice. Můžeme být na to hrdí, kamaráde. Jeden pěkný příznak Chengovy nemoci dostal dokonce název symptom Sigeliu. Okamžik, prosím, symptom pana dvorního rady, profesor. Ano, Sigeliu symptom. Jak vidíte, pracujeme plnou parou. Zatím je nezvratně zjištěno, že Chengova nemoc postihuje jenom osoby asi tak od 45 nebo 50 let nahoru. Patrně jí poskytují příznivou půdu ony normální organické změny, kterým říkáme stárnutí. To je neobyčejně zajímavé. Myslíte? Kolik je vám let? 30, prosím. No proto. Kdybyste byl starší, nezdálo by se vám to být tak moc zajímavé. Dále. Víme s plnou jistotou, že od prvního příznaku choroby je prognózis infaustissima. Smrt nastává ve 3 až 5 měsících, obyčejně celkovou sepsí. Podle názoru mého a mé školy, která se dodnes
Ono si tím, že je klinikou velikého Lilientála, mého neboštíka Tchána, to byste mohl napsat. Tedy podle názoru klasické školy Lilientálovy je morbus Čengi choroba nakažlivá, kterou přináší dosud neznámý agens. Dispozice k ní se dostavuje s prvními známkami tělesného stárnutí. Příznaky a průběh choroby, to bychom mohli vynechat, ne? Není to nic hezkého, člověče. Co se týče léčení, sedativa, tantum prescribere oportet. Jak prosím? Vynechte to, mládenče. To je jen pro doktory. Klasický předpis velikého Lilientála. To byl lékař, příteli. Kdybychom toho dnes měli. No. Máte ještě nějakou otázku? Zbývají mi totiž jen 3 minuty času. Kdyby pan dvorní rada dovolil, naše čtenáře by jistě nejvíc zajímalo, jak se lze této choroby uchránit. Co? Cože? Uchránit? Nijak. Vůbec nijak. Člověče, vždyť na to zajdeme všichni. Každý, komu je přes 40 let, je předem odsouzen. Vám je to jedno, vy s vašimi hloupými 30 lety, ale my lidé na vrcholu života... Podívejte se, nevidíte na mě nic? Nemám někde na obličeji bílou skvrnu? Co? Co? Ještě ne? Tak vidíte. Každý den, 10krát denně se dívám do zrcadla a vaše čtenáře by zajímalo, jak by se mohli uchránit před rozkladem zaživa. To věřím, pane. Mne by to taky zajímalo. Bože, jak je lidská věda marná. Pane dvorní rado, snad byste mohl říci k závěru několik povzbuzujících slov. Ano. Ano, napište... Napište do novin, že se s tím musíme smířit. Ano. Co? Víte přece, že nikoho nepřijímám. Lékař, jak se jmenuje? Doktor Galén? Má nějaké doporučení? Ne? Co tedy u mne chce? Prosím vás, v zájmu vědy. Ať s tím obtěžuje mého druhého asistenta. Já nemám kdy na nějakou vědu. No tak mi ho pošlete, když mě už 5krát hledal. Ale řekněte mu, že mám jen 3 minuty času, ano. Tak vidíte, mladý příteli, pak se má člověk soustředit na vědeckou práci. Pan dvorní rada promine, že jsem ho připravil o tolik vzácného času. Nevadí, kamaráde, nevadí. Věda a veřejnost si mají navzájem sloužit. Kdybyste něco potřeboval, jen se na mne obraťte. Děkuji vám. Klaním se úctivě. Klaním se úctivě, pane dvorní rado. Sbohem. Vstupte. Tak prosím, pane kolego. Promiňte, pane dvorní rado, nechtěl jsem vyrušovat. Mé jméno je doktor Galén. To vím. Přejete si, pane doktore Galéne? Já mám totiž pokladenskou praxi, pane dvorní rado. Jak se říká, praxi chudých, že ano. A tu mám příležitost vidět spoustu případů, že ano, protože v chudších vrstvách bují tolik chorob. Jak prosím? Bují? Ano, šíří se. A tak, lékař nemá mluvit květnatě, pane kolego. Ano, prosím. Hlavně v poslední době, když se tak šíří ta bílá nemoc. Morbus Čengi, pane kolego.
Vědecký pracovník se vyjadřuje přesně a stručně. A když člověk vidí tu bídu, jak se ti malomocní zaživa rozpadají uprostřed rodiny, ten hrozný zápach, že ano? Máte užívat prostředků odstraňujících zápach, pane kolego. Ano, ale člověk by chtěl ty lidi zachránit. Já měl 100 případů, strašných případů, pane dvorní rado. A když jsem tak nad nimi stál, s holýma rukama, přímo zoufalý... To je chyba, pane kolego. Lékař nemá být nikdy zoufalý. Když je to taková hrůza, pane dvorní rado. A tu jsem si říkal, že se něco musí stát. Že něco musím zkusit, abych tu nestál tak nadarmo. Pravda, sehnal jsem si celou literaturu o té nemoci, ale pan dvorní rada promine, tam to není, tam to, prosím, není. Co tam není? Ta pravá cesta, prosím. A vy ji znáte, co? Ano, myslím totiž, že ji znám. Aha, vy si to myslíte. Máte asi svou vlastní teorii o Čengově nemoci, že? Ano, prosím. Svou vlastní teorii. No, tak to mi stačí, pane kolego Galéne. Když si s nějakou nemocí nevíme rady, vymyslíme si na ní aspoň teorii. To se dělává. Ale praktický lékař se má, po mém soudu, držet raději osvědčených prostředků. Jak k tomu vaši klienti přijdou, abyste na nich zkoušel nějaké své pochybné nápady? Na to jsou kliniky, pane kolego. Ale právě proto... Ještě jsem nedomluvil, pane doktore Galéne. Co se týče Čengovy nemoci, doporučil bych vám užívat pilně prostředků na odstranění zápachu. A pak morfia, pane kolego, hlavně morfia. Konec konců jsme tu proto, abychom zmírnili útrapy aspoň platícím klientům. To je všechno, pane kolego, těšilo mě. Ale já, pane dvorní rado... Přejete si ještě něco? Ano, já totiž mohu bílou nemoc vyléčit. To už jste asi 12. člověk, který s tím ke mně přišel. Dokonce bylo mezi nimi několik lékařů. Ale já už jsem své metody prakticky užil. Na několika z těch případů, že ano? A byly jisté výsledky. Kolik procent uzdravení? Asi 60. U 20 dalších si nejsem docela jist. Člověče, kdybyste byl řekl 100%, dal bych vás hned vyvést jako blázna nebo šarlatána. Co mám s vámi dělat? Podívejte se, pane kolego, já to chápu. Je to svůdná představa najít lék proti Čengově nemoci. To by znamenalo slávu, báječnou klientelu, Nobelovu cenu a třeba i univerzitní stolici, že? To byste byl víc než Pasteur, víc než Koch, víc než Lilienthal. No, pravda, může to člověku poplést hlavu, jenže takových zklamání už bylo. Já bych... svou metodu vyzkoušel na vaší klinice, pane dvorní rado. Na mé klinice? To je ovšem dětinství. Vy jste původem cizinec, že? Ano, prosím. Původem řek z Pergama. Tak vidíte. Já přece nemohu pustit cizince na státní kliniku Lilienthalovu. Ale já jsem zdejším občanem. Už od dětství. Ale ten původ, pane kolego, ten původ. Lilienthal byl taky původem cizinec, že ano? Upozorňuji vás, pane, že dvorní rada řádný profesor doktor Lilienthal byl mým tchánem. Ostatně dnes je jiná doba, to snad víte sám. Mimo to, pane doktore Galéne, pochybuju velmi, že by veliký Lilienthal nechal ve svém vědeckém ústavu pracovat nějakého pokladenského lékaře. Promiňte. Mne by tu nechal pracovat, pane dvorní rado. Já jsem byl kdysi jeho asistentem. Vy jste byl, člověče! Proč jste to neřekl hned? Prosím, kolego, sedněte si. Žádné okolky, Galéne. Koukejme, tak vy jste byl u tchána asistentem. Ano. Zvláštní, nevzpomínám si, že by se byl někdy o vás zmínil. On mi totiž říkal doktor Dětina. Pro pána, tak vy jste Dětina, ano, můj nejlepší žák, říkával Lilienthal. Prý škoda doktora Dětiny, člověče, proč jste u něho nezůstal? No, to byly takové věci, pane dvorní rado. Hlavně chtěl jsem se oženit.
A jako asistent bych rodinu neuživil, že ano? Chyba, chyba. Já vždycky říkám svým žákům, chcete-li dělat vědu, nežeňte se. A když tedy bohatě, kouříte, Galine? Ne, děkuji, já mám totiž anginu pectoris. No, snad nebude tak zle. Ukažte, kamaráde, já bych se podíval. Ne, děkuji, pane dvorní rado, ale na to teď nemám pomyšlení. Já bych prosil, abych směl na vaší klinice aplikovat svou metodu na několika malomocných, které považujete za ztracené. To jsou všichni, Galene. Nerado by se to vidělo, kolego, ale že to jste vy, Tchánův nejmilejší žák. Počkejte, já vám něco řeknu. Povězte nám, v čem záleží vaše metoda a my ji vezmeme v úvahu, případně ji klinicky vyzkoušíme. Počkejte, zařídím, aby nás teď někdo nerušil. Prosím za prominutí, pane dvorní rado, ale já, dokud to nebude klinicky vyzkoušeno, neřeknu nikomu, jak léčím bílou nemoc. Prosím, já opravdu nemohu. Ani mě ne? Nikomu, prosím. To by skutečně nešlo. Myslíte to vážně? Docela vážně, pane dvorní rado. No, tak se nedá nic dělat. Promiňte, Galene, to by bylo proti klinickým pravidlům a proti, jak bych to řekl... Proti vaší vědecké odpovědnosti, já vím. Ale já mám, prosím, své důvody. Jaké? Pane dvorní rado, je mi hrozně líto, ale já bych je řekl až později. No, jak chcete. Za těch okolností uděláme za věcí tečku, že? Přesto mě těší, že jsem vás osobně poznal, doktore Dětino. Poslyšte, nedělejte to. Vy byste mě měl pustit na kliniku, pane dvorní rado, to byste měl udělat. Proč? Pane dvorní rado, já za svůj prostředek ručím. Čestné slovo. Podívejte se, já nemám ani jednu recidivu. A tady, prosím, mám dopisy. Z celé čtvrti, z takové chudé čtvrti, to ani nepřijde na veřejnost, prosím. Račte se podívat, pane dvorní rado. Nemám zájem. Bože, to je škoda. Tak abych šel, že ano? Ano, je mi líto. Taková hrozná nemoc. Třeba jednou pan dvorní rada sám... Co? Nic, já jenom... Snad by i pan dvorní rada mohl ten lék jednou potřebovat. To jste nemusel říkat, Galéne. Šeredná nemoc, člověče, příliš šeredná nemoc. Nechtěl bych se zaživa rozpadat. Pak může pan dvorní rada na sobě použít prostředek odstraňující zápach. Děkuju. Ukažte ty dopisy. Prosím, pane dvorní rado. Prosím. No. Doktor Stradella, to je můj žák. Takový dlouhý, že? Ano, pane dvorní rado, velmi dlouhý. Safra. Zatrápeně, kolego. Pravda, jsou to jen praktikové, ale člověče, to byste měl báječné výsledky. Poslyšte, Galene, tak mě napadá, že to jste vy. Já bych zkusil vaši metodu sám na několika případech. Víc přece nemůžete žádat, co? Ne, ale já vím, že by to pro mě byla ohromná čest, ale... Ale vy svou metodu chcete až na další aplikovat sám, že? Ano, pane dvorní rado. Já bych ji rád na klinice prováděl sám. A pak ji budete publikovat? Ano, totiž za jistých podmínek, že ano? Jakých podmínek? Já bych je ohlásil později, pane dvorní rado. Rozumím. Tedy vy byste chtěl, aby má klinika jenom ověřila vaši metodu, ale její další použití byste si vyhradil pro sebe. Asi tak si to představujete, ne? Ano, pane dvorní rado. Totiž... Počkejte! To je ovšem nesmírná drzost! Žádat něco takového od kliniky Lilienthalovy, pane doktore Galéne. A já mám 100 chutí vás vlastní rukou schodit se schodu. Já sice chápu, že každý lékař chce něco vydělat na svém umění, ale dělat z léčebného postupu své obchodní tajemství, to není jednání hodné lékaře, nýbrž pokoutního dryáčníka, šarlatána a mastičkáře. Předně je to, pane kolego, nelidské k trpícímu lidstvu a za druhé... Ale já, pane dvorní rado... Okamžik, prosím!
Za druhé je to krajně nekolegiální k druhým lékařům. Ti chtějí také uzdravovat své klienty, pane kolego. Všichni jsou z toho živi, tak je to. Vy se na svou metodu díváte jako na věc svého soukromého zisku. Bohužel, já na ní musím pohlížet jako vědec a jako lékař, který si je vědom své povinnosti k lidstvu. Naše stanoviska, pane doktore Galéne, se zásadně rozcházejí. Okamžik. Pošlete mi sem prvního asistenta. Ano. Ano, i hned. To už je skandál, jak hluboko klesla lékařská morálka. Co chvíli se objeví zázračný doktor, který vytlouká peníze ze své kdoví jaké tajné metody. Ale aby si ještě ke všemu chtěl udělat reklamu na vědecké klinice, taková nestoudnost tu, pane kolego, ještě nebyla. Vstupte. Pan dvorní rada mě volá. Na kterých pokojích máme morbus Chengi? Skoro na všech, pane dvorní rado. Na dvojce, čtyřce, pětce. A neplatící? Chudinské bíle máme na třináctce. A tu má na starosti? Druhý asistent, pane dvorní rado. Dobrá. Pane první asistente, řekněte panu druhému asistentovi, že ode dneška všechny lékařské zákroky na třináctce předpisuje nebo vykonává tady kolega doktor Galén. Budou to jeho případy. Prosím, pane dvorní rado. Ale... Co chcete říci? Nic, pane dvorní rado. Proto. Dále řekněte panu druhému asistentovi, že mu nebude nic po tom, jak a čím bude kolega Galén své případy ošetřovat. Je to mé výslovné přání. Prosím, pane dvorní rado. Můžete jít. Prosím, pane dvorní rado. Poroučím se. Ani nevím, pane dvorní rado, jak vám mám poděkovat? Není třeba. Dělám to jenom v zájmu lékařské vědy, pane kolego. Chcete-li, můžete se hned podívat na svou třináctku. Kolik času budete potřebovat, pane kolego? Stačí 6 neděl, že ano? Tak? Zdá se, pane doktore Galéne, že chcete čarovat. Poručím se vám. Děkuji vám. Děkuji vám. Jsem vám opravdu nesmírně zavázán, pane dvorní rado. Mnoho štěstí. Mizerný výdělkář. Pan dvorní rada by mohl jednou sám. Sestro, přineste mi sem zrcadlo. Jakékoliv. Tak, prosím, pánové, tady je to. Après vous, cher monsieur, après vous. Thank you very much. Starý se zbláznil. Pořád Galéne sem, Galéne tam. A teď sem tahá kapacity z celého světa, aby se podívali na ty zázraky. A z toho budou recidívy. To bude ostudíčka, kamaráde. A že se těm lidem znovu nadělej fleky, na to vezmu jet. Starému měkne mozek, věřili, že můžeme někoho uzdravit. Já už jsem tady 8. rok, člověče. Ale teď jsem si našel pěknou ordinaci a zahájím si praxičku. Dnes je báječná příležitost tím malomocenstvím. Já budu léčit Chengovu nemoc. Galénovou metodou? Metodou kliniky Lilienthalovy. Přece jsem tu nebyl nadarmo 8 let, ne? Teď se roztroubí, že u nás máme nějaké výsledky. Už Galén s tou svou metodou dělá takové tajnosti. Ať se tím dá Galén vyspat. Člověče, od sestry na 13. vidím, že práska do svých malomocných nějaké injekce s něčím žlutým, jako hořčice. Tak jsem dal dohromady nějaké ty posilující a utěšující prostředky, co se těm bílým dávají, a zbarvil jsem to na žluto. Docela dobrá věc, kolego. Zkusil jsem to sám na sobě. No a nic. Žádná nepříjemná reakce. A pacientům to na čas uleví. Tak s tím začnu. Hrkot. Jen aby to ten Galén nepublikoval, dokud si pořádně nezvedu praxi. To víš, pak se všechno pohrne k němu. A vidíš, kamaráde, to se ani tak nebojím. Galén musel dát starému čestné slovo, že své metody nepoužije na privátní pacienty, dokud to tady na klinice nebude
to zkoušeno. A ten Galen to čestné slovo taky drží. To již blázen. Prý docela zavřel svou boudu v předměstí a vůbec neordinuje. Říká sestra ze třináctky, že už ani nemá co žrát, prý jenom nosí po kapsách pár housek. Víš, má maminka. Udělala se jí bílá skvrna na šíji. Tak jsem prosil Galena, aby se na ně podíval. A Galen? Že nemůže, že dal Sigeliovi čestné slovo. Sprosťák. To je mu podobné, tak nekolegiální jednání. Tak jsem šel na našeho starého, aby s ním promluvil, aby mu dovolil tu jedinou výjimku. Že jde o mou maminku. A co řekl? Pane druhý asistente, na své klinice nepřipouštím výjimek. S Bohem. To je mu podobné. Dědek je jako křemen. Kdyby nešlo zrovna o mou maminku. Co se chudák našetřil, abych mohl tu medicínu dodělat. Já věřím, člověče, já věřím, že by jí Galen uzdravil. Galen? Co tě nemá? Kolego, to jsou výsledky. To je zrovna zázrak. Pane profesore, okamžik, pane kolego, blahopřeji vám k vašemu skvělému úspěchu. Ale ne, kolego, ale ne, to je úspěch kliniky Lilienthalový. Prosím vás, kdo byl ten človíček? Na třináctce, to je doktor, jak se jmenuje, Galen, tuším. Váš asistent? Ne, chraň Bůh, jen tak sem chodí, zajímá se o Čengovu nemoc. Taky je ze školy Lilienthalovy. Opravdu velkolepý úspěch. Napadá mě, mám jednoho pacienta, malomocného, na kterém mi velmi záleží, nerad bych. Chudák. Směl bych vám ho poslat? Ale rozumí se, kolego, rozumí se. Jen řekněte prosím svému panu klientovi, aby se u mne přihlásil. My sice dosud neaplikujeme svou metodu na soukromých pacientech, ale... To zcela správně, pane kolego, ale... když mohu vyhovět vám, pane kolego... A když jde o takového pacienta... Velice rád, pane kolego. Děkuji vám. Slyšel jsi? Člověče, to budou prachy. Vidíš? Pro mou maminku to udělat nechtěl. Kamaráde, tady jsou peníze a styky. Herkot, kdybych já dostal takového pacienta. Promiňte, pane kolego, už jsou pryč. Potřebujete něco, pane doktore? Ne, děkuju, pane kolego, děkuju. Dobře, že vás vidím, Galene. Musím vám ze srdce blahopřát. Máme nádherný úspěch, kolego, velkolepý úspěch. No, tak ještě snad musíme vyčkat, pane Dvorně. Ale ovšem, doktore Dědino, ale ovšem. Nicméně výsledky jsou tak překvapující, abych nezapomněl, dostanete jednoho privátního pacienta. Ale já totiž teď soukromou praxi nevedu. Já vím, kolego, já vím a chválím vás za to. Věnovat se jenom vědecké práci, správně, ale tento případ jsem vám zvlášť vybral. Prima klient, milý Galene. Já jsem vám přece dal čestné slovo, pane dvorní rado, že nepoužiju své metody, jenom tady na 13. Správně, kolego, ale pro tento jediný případ vás toho čestného slova zprostím. Ale já na něm trvám, pane dvorní rado. Co tím míníte, pane kolego? Že nebudu nikoho léčit, dokud tady nebudu hotov, že ano? Upozorňuji vás, Galene, že jsem přijal osobní závazek. Je mi hrozně líto, ale... Domnívám se, pane kolego, že na své klinice jsem pánem já a úkoly tady přiděluju já. Kdyby pan dvorní rada toho svého pacienta položil na 13, pak ovšem... No, kam, samozřejmě... člověče? Na 13. Na zem. Já tam už nemám volné lůžko. Ale to je vyloučeno, Galene. Takového pacienta přece nemůžeme strčit na kliniku.
Ten by raději umřel, než by ležel mezi těmi tady. Je to moc bohatý pán, kamaráde, to nejde. Tak prosím vás, doktore Dětino, žádné hlouposti. No. Já budu léčit jenom na 13, pane dvorní rado. Já jsem dal své slovo, že ano. Kdyby pan dvorní rada dovolil, ti páni mě tak zdrželi, smím jít ke svým pacientům. Můžete jít k čertu. Děkuji úctivě, pane dvorní rado. Zatracený idiot. Takhle mě blamovat. Kdyby pan dvorní rada dovolil, já jsem proti své vůli zachytil několik slov. Chování doktora Galéna je neslýchané. A tu mě napadlo, já jsem totiž sestrojil injekční látku, která barvou připomíná prostředek doktora Galéna. Prostě k nerozeznání, pane dvorní rado. No a co s ní? Mohl by se ji použít místo pravých injekcí doktora Galéna. Je totiž zaručeně neškodná. Léčivý efekt? Jsou v ní posilující prostředky, které pan dvorní rada sám předpisuje. Nemocným se na čas uleví. Ale nemoc pokračuje, co? Injekce doktora Galéna taky v některých případech zůstaly bez účinku, pane dvorní rado. To máte pravdu, mládenče. Ale profesor Sigelius takové věci nedělá. To je známo, prosím, to je známo. Ale pan dvorní rada by snad nerad odmítl toho nebo onoho pacienta, na kterému záleží. To máte taky pravdu. Nemyslíte, mladíku, že vás je na vědeckou práci škoda? Nechtěl byste si raději otevřít privátní ordinaci? Totiž na to právě pomýšlím. Já vám to radím. Podívejte se, stavíte se s tímhle dopisem u mého kolegy. Vezme vás sebou k jednomu pacientovi, víme? Děkuju nejúctivěji, pane dvorní rado. Tak mnoho štěstí. Gratuluju. Gratuluju ti, milý hochu. Gratuluju, pane první asistente. Máme vyhráno. Panové, tak naposledy. Nikdo tu by nesmí projít než průvodní Alexandře. Pozor, už je tady. V čísle 12, vaše excelence, máme kontrolní pacienty, kteří jsou také stiženi Chengovou nemocí. Ty však neléčíme svou novou metodou, aby bylo možno srovnávat dosažené výsledky. Rozumím. Podíváme se na ně. Vaše excelence dovolí, abych ji varoval. Choroba je nakažlivá, mimo to je to hrozný pohled a přes všechna opatření také nesnesitelný zápach. My vojáci a doktoři musíme vydržet všechno. Pojďme, doktore, pojďme. Příšerné, to je příšerné. To je hrůzatý otevřte okno. Skandál, sem vodit hosty. Jak to může maršál vydržet? Ale to je na omdlení. Jak se mohli pozvat maršála, idioti, ale já jim ukážu. Viděli jste, tak jste to viděli. Já toho mám dost pro celý život. A jako voják jsem viděl hledat se s pánou. Panové, jeho excelence. Jak vidím, pánové mnoho nesnesou. Půjdeme dál. V čísle 13 je ovšem docela jiný obraz. Tam totiž aplikujeme svou novou metodu. Vaše excelence se sama zajistit nezesvědčí. Stát! Prosím vás, pustíte mě. Já tam musím. Co je? Kdo je to? Kdo jsem pustil člověče? Co tu chcete? Pustíte mě k mým pacientům. Znáte někdo toho člověka? To je doktor Galén, pane komisaři. Máte co dělat? Ano, totiž. Vlastně ano, pracuje tady na 13. Pustím. Promiňte, pane doktore. Prosím. Proč jste nepřišel před 9. hodinou jako druzí lékaři? Já jsem neměl kdy, já jsem dělal lék pro své nemocné. Pan doktor Galén totiž nebyl pozván. A tak.
Teď musíte zůstat se mnou, pane doktore. Nemůžete dovnitř, dokud neodejde pan maršál. Ale já přece... Račte jít se mnou, v tomto okamžiku je to vyločeno. Opravdu to nemohu být. Blahopřeju. Upřímně blahopřeju, milý si dělíje. Je to přímo zázrak. Vaše excelence, jsem stěží mocen slova. Nám, klinice Lilienthalově, se dostalo tak vysokého uznání. My, vědečtí pracovníci, jsme si však vědomi, jak nepatrná a ubohá je naše zásluha proti té, která odvrátila daleko horší hlízu, hlízu anarchie, epidemii barbarské svobody, lepru korupce a mor společenského rozkladu, který zachvátil a téměř smrtelně oslabil organismus našeho národa. A proto používám této vzácné příležitosti, abych se jako prostý lékař hluboce sklonil před tím největším lékařem, který nás všechny vyléčil z národního malmocenství tvrdou, někdy chirurgickou, ale vždycky spásonosnou terapií. Děkuji vám, milý Sigelie. Vykonal jste veliké dílo. Nashledanou. Nejhlubší dík, vaše excelence. Pozor! A promiňte, že jsme vás na chvíli zadrželi. To nevadí, těšilo mě velice. Prosím, pány novináře, pan dvorní rada vám poskytne informace. Pánové, prominou, ale jsem tak hluboce vzrušen, kdybyste viděli, s jakým soucitem, s jakou mravní statečností se sklonil náš maršál na tlůžky těch nejubožejších, to byl nezapomenutelný okamžik, pánové. A co řekl? Vyjadřil se potom až příliš lichotivě. Kdyby pan dvorní rada dovolil, jeho excelence se vyjadřila. Blahopřeji vám, milý Sigelie, je to zázrak. Vykonal jste veliké dílo, pane dvorní rado. No ano, pan maršál velmi přecenil mou zásluhu. Nyní, když je nalezen bezpečný prostředek proti takzvané bílé nemoci, můžete napsat, pánové, že to byla nejhroznější choroba dějin. Horší než středověký mor. Jsem hrdý, pánové, že palmu tohoto úspěchu si odnáší náš národ a že ho bylo dobyto právě na půdě kliniky mého velkého učitele a předchůdce Lilienthala. Doktore Galéne, pojďte sem. Prosím, pojďte pane dvorní rado. Pánové, to je taky jeden ze zasloužilých spolubojovníků. Naší lékařské vědě nezáleží na osobních úspěších, pracujeme prostě pro lidstvo. Jen se nestyďte, milí děti, no. Všichni jsme splnili svou povinnost, až po nejmenší ošetřovatelku. Jsem rád, že v tento veliký den mohu ze srdce poděkovat všem svým obětavým spolupracovníkům. Mohl byste nám říci, pane dvorní rado, v čem záleží vaše léčebná metoda? Ne moje, pane, ne moje. Metoda kliniky Lilienthalovy. V čem záleží, pánové, to ohlásíme lékařům. Léčebné prostředky náležejí jen do rukou odborných. Řekněte veřejnosti, co jste tady viděli. Napište prostě, lék proti nejvražednější nemoci světa je nalezen. Nic víc. Ale chcete-li tento radostný den zvětšnit, pak pište, pánové, o velikém vojevůdci, o hlavě našeho státu, o nádherném hrdinovi, který vkročil mezi malmocné, aby vzdoroval hrůze a nákaze. To bylo nadlidské, pánové. Opravdu, nejsem ani mocen slova, ale promiňte, moji nemocní už čekají. Poručím se, pánové, kdybyste něco potřebovali, jsem vám vždycky k službám. Tak bychom byli hotovi, ne? Ovšem. A teď rychle do redakce. Promiňte, pánové. Ano, vy, aspoň vy dva, že ano, jenom chvilinku. Prosím vás, vyřiďte, že já, doktor Galén, doktor Chudých... Komu to máme vyřídit? Komu? Všem králům a vladařům na světě.
Napište jim, že bych je prosil. Já byl totiž na vojně, pánové, jako doktor a já bych chtěl, aby už nebyly války, víte. Prosím vás, napište jim to. Myslíte, že vás poslechnou? Ano, totiž řekněte jim, že jinak zajdou na malomocenství, že ano. Ten lék proti Čengově nemoci, to je můj lék, rozumíte? A já jej nedám, dokud neslíbí, že už se nebude zabíjet. Prosím vás, pánové, řekněte jim, že jim to vzkazuju. Já opravdu, nikdo druhý ten můj prostředek nezná, zeptejte se tady na klinice. Jenom já mohu léčit, jenom já. Řekněte jim, že už jsou staří všichni, kdo vládnou. Řekněte jim, že budou zaživa hnít, jako ti tady. Řekněte, že to čeká všechny lidi. Vůbec všechny. Vy byste nechal lidi takhle umírat? A vy byste je nechali zabíjet? Proč, prosím? Když mohou lidé zabíjet olovem a plynem, tak nač my, doktoři, máme někoho zachraňovat, ne? Kdybyste věděli, co to dá někdy práce zachránit dítě nebo vyhojit takový kostižer, no a pak se řekne válka. Jako lékař musím být proti střílení. A i peritu, že? Já jsem viděl, jaké svinstvo to v člověku dělá. Rozumíte? Prostě jako doktor. Já nejsem žádný politik, pánové, ale jako lékař jsem povinen bojovat o každý lidský život, ne? No to je prostě lékařská povinnost odstranit válku. Prosím vás, jak byste ji chtěl odstranit? No jak, no prostě. Ať se zřeknou válečného násilí a já jim za to dám ten lék proti bílé nemoci, že ano? Jak si představujete, že byste přinutil vlády celého světa? Ano, ano, jak... To je právě to těžké, že ano. Já vím, že se mnou nebudou jednat. No ale když vy to napíšete v novinách, napište, že ten lék nedostane žádný národ. Dokud se nezaváže, že už nikdy nepovede válku, víte? A nikdy by se musel bránit? Bránit se... Poslyšte, já bych se taky bránil, kdyby... na nás někdo šel, tak budu střílet, že ano, ale proč by se nemohly zrušit útočné zbraně? No proč by se nemohlo ve všech státech omezit zbrojení? Vyloučeno. To dnes žádný stát neudělá. Ne? No a to tedy nechá své lidi tak hrozně umírat, co? Tolik lidí se nechá zbytečně trpět a lidé si to dají líbit, co? Myslíte, že se ani nebudou bouřit? A sami mocní se budou zaživa rozpadat, člověče. Vždyť se budou bát. Všichni se budou bát. Něco na tom je. Muselo by se počítat s veřejností. Ano. No a vy jim řekněte, nebojte se. Je tady lék. Přimějte své vladaře, aby složili slib věčného míru. Aby uzavřeli věčnou smlouvu se všemi národy. No a... Bude po bílé nemoci, že ano? A co když na to žádná vláda nepřistoupí? Poslyšte, to by mi bylo hrozně líto. To bych pak svůj lék nemohl vydat, ne, prosím, to bych nemohl. A co byste s ním dělal? Co? Já? No, jako doktor musím přece léčit, ne? Léčil bych své chudé. Proč jenom chudé? No, protože je jich mnoho. To by byla ohromná praxe, člověče, víte? Mohl bych aspoň dokázat na spoustě případů, že se dá bílá nemoc vylečit. A bohatého byste do léčení nevzal? Je mi líto, pane, ale to bych nemohl. Bohatí mají víc vlivu, že ano? Budou-li mocní a bohatí opravdu chtít mír... Na ně se víc dá, víte. Nezdá se vám, že je to k těm bohatým trochu nespravedlivé? Je, pane, já vím. Ale nezdá se vám, že je to k těm chudým taky trochu nespravedlivé?
že jsou chudí. Koukejte, vždycky umíralo o tolik víc chudých, že ano. A nemuselo by to být, pane. Nemuselo by to být. Každý má právo na život. Že ano. Člověče, kdyby se dalo na špitály tolik jako na válečné lodě... Prosím, páni novináři, aby opustili kliniku. Jak mi sdělil pan druhý asistent, kolega Galen, nervově ochoravěl. Ale nás by ještě zajímalo slyšet... Pánové, tady za dveřmi je nakažlivá choroba. Je ve vašem zájmu vzdálit se. Pane asistente, doproveďte páni redaktory k východu. Galen, vy jste se zbláznil. Já nestrpím, aby se na půdě mé kliniky vedly tak nesmyslné a podvratné řeči. A k tomu v takový den. Měl bych vás dát na místě sebrat takové pobuřování. Naštěstí vás jako lékař omlouvám. Jste asi přepracován. Pojďte se mnou, dětino. Proč? Pěkně mi povíte chemickou formuli a přesné použití svého léku. A pak si půjdete odpočinout. Máte toho zapotřebí. Pane dvorní rado, já jsem ohlásil své podmínky, že ano. Jinak... Jinak co? Co bude? Prosím za prominutí, ale já jinak svůj lék nemohu vydat, pane dvorní rado. Buď jste blázen, nebo vlasti zrádce, Galéne. Žádám vás důtklivě, abyste se chovali jako lékař. Vaše povinnost je pomáhat nemocným. Po ostatním vám nic nejí. Ale já bych jako lékař chtěl, aby se už lidi nezabíjeli. Ale já na půdě své kliniky takové názory zakazuju. My nesloužíme žádné humanitě, nýbrž vědě. A svému národu, pane kolego. Nezapomínejte, že jste na státním ústavu. Ale proč, poslyšte, proč by náš stát nemohl uzavřít věčný mír? Protože nemůže a nesmí. Pan Galén jako cizinec původem nemá patrně dost jasné ponětí o tom, co je poslání a budoucnost našeho národa. A dost toho smyslu. Nyní vás žádám naposledy, doktore Galéne, abyste mě jako hlavě kliniky oznámil formuli svého léku. Je mi hrozně líto, pane dvorní rado, ale to, prosím, nemohu udělat. Jděte. A na mou kliniku už nevkročíte. Prosím, pane dvorní rado, ale je mi opravdu líto... Mně také, člověče. Myslíte, že mě není líto těch nemocných, kteří budou dál umírat na čengovu nemoc, co? A myslíte, že mě není zatraceně, když se podívám sám na sebe? Jak teď vypadám, člověče? Tady slavnostně ohlásím, že máme lék proti malomocenství, no a teď je s tím konec. To je amen s mou vědeckou ctí. Já příliš dobře vím, jaká to je ostuda. Ale raději tuhle porážku, než abych připustil vaše utopistické vyděračství, Galéne. Raději nechám celý svět pojít na malomocenství, než bych tady strpěl na jediný okamžik váš pacifistický mor. Poslyšte, to byste neměl. To byste jako lékař neměl říkat. Já nejsem jenom lékař, pane. Já, bohu dík, sloužím také svému státu. Ven! Tak vidíš, matko, už mají lék proti tomu malomocenství. Opravdu? No, tady to stojí v novinách. Chvála Bohu. No, to si myslím. A vidíš, já jsem to říkal. Za dnešního stavu civilizace přece nenechají uhynout tolik lidí, co pak je padesátka nějaký věk, aby měl člověk umřít. A já ti řeknu, maminko, teď jsem zase rád na světě. Člověk se přece jen musel bát. Jenom u nás kváklo na tu bílou nemoc přes 30 kolegů, všichni kolem padesátky. Chudáci. No tak, abys věděla, dnes ráno si mě zavolal sám baron Krieg a povídá, kamaráde, tadyhle nám umřel ředitel účtárny, zatím ji povedete vy a do 14 dnů budete jmenován ředitelem. Víš, chtěl jsem tě překvapit, až dostanu to jmenování, ale když je dnes tak šťastný den, no tak, co tomu říkáš? O to víš, jsem ráda.
kvůli tobě. A kvůli sobě ne? No považ, matko, to bude o 12 000 ročně víc. Já nevím, ale máš-li tam ještě tu lahev vína, co jsem ti dal k narozeninám. Nepočkáme na děti? Ale ne, jen jí jsem dones. Jak chceš. Prý to hrozilo víc než středověký mor. No jo, ale dnes už není středověk, Olenku. Dnes lidé nebudou tak hloupě umírat. Copak, náš maršál, no jo, to je hrdina. Já bych tam nelez mezi ty malomocné, já ne. No, tak tedy ředitelem účtárny. Uctivá poklona, pane řediteli. Jak jste se, pane řediteli, vyspal? No, tak, to víte, ta odpovědnost. Jenom jednu sklenici, co pak ty nebudeš pít se mnou? Ne, já jen písám. Tak, na tvé zdraví, maminko. A hubičku mi nedáš? Ne, prosím tě, nech mě. Ředitel účtárny u Krýga. Olenku, to půjdou mýma rukama denně miliony. Miliony, miliony v číslech. To víš, to by nemohl dělat žádný holobrádek. A pak, že lidé po 50 jsou zbyteční. Já vám ukážu, kdo je zbytečný. Kdo by si to byl pomyslel, když jsem před 30 lety nastupoval u Krýga, že to dotáhnu až na ředitele účtárny. To je velká kariéra, matko. Pravda, nadřel jsem se dost. A sloužil jsem poctivě. Mě baron Krýk říkal jen kamaráde. A ne pane ten a ten, jak to říká těm mladým. Kamaráde, zatím povedete účtárnu vy. Prosím, pane barone. Tak, jak mě slyšíš. Abys věděla, na to místo si brousilo zuby 5 kolegů. Vidíš, všichni pomřeli. A všichni na tu bílou nemoc. Člověk by skoro řekl... Co? Nic, jen mě tak napadlo. A když tomu teď připočteme, že se nám vdá i dcera a kluk se dostane do úřadu, jen se udělá ty státnice. Víš, matko, já ti řeknu, jak to cítím. Zaplať pámbu za to malomocenství. Prosím tě, jak můžeš takhle mluvit? Ale vždyť je to pravda. Člověk musí být vděčný osudu, maminko. Nebýt té bílé nemoci, tak já nevím, to by nám nebylo tak dobře jako teď. Tak je to tak. Aha. A teď proti tomu našli lék, nám už se nemůže nic dát. Ale já jsem to ještě ani nedočet, počkej. Tadyhle, hele, vidíš, já jsem vždycky říkal, ale pak profesor Sigelius, to je kapacita. Zrovna na jeho klinice to našli. Velká maršál, no to si musíš přečíst, maminko. Prý to byla nadlidská chvíle, na to věřím. A já ho viděl jednou, když jel po ulici, jenom se mihnul. O, to je ti velký muž, ohromný voják, matko. A válka bude? Ale to víš, že bude. To by byl zrovna hřích, maminko, aby nebyla, když máme tak skvělého vojevůdce. U nás se teď pracuje na 3 směny. Samá munice. Ne, abys to někomu řekla. Ale teď jsme u nás začali dělat nový plyn. Prý to má být něco báječného. Baron staví 6 nových továren. Nemyslíš si, teď se tam stát ředitelem účtárny, to je velká důvěra. Řeknu ti, já bych to na sebe ani nebral, kdyby to nebyla vlastenecká povinnost. Já jen, aby náš hoch nemusel na vojnu. Jen ať splní taky svou povinnost, matko. Ostatně, na vojenskou službu je slabý. Žádné starosti, Holenku. Budoucí válka, nepotrvání týden. To se nepřítel rozbije na padrť dřív, než se doví, že je válka. Tak se to dnes dělá, maminko. Ale teď mě nech číst. Zatracený chlap. Jak si tohle může dovolit? A že to ty noviny tisknou? Já bych toho chlapa jednoduše dal sebrat a zastřelit. Vždyť je to zrádce. Kdo, tati? No ale tady čtu. Prý ten lék našel nějaký doktor Galén. A ten prý ten lék nevydá žádnému státu, který neuzavře věčný mír. Co je na tom tak zlého? Ale prosím tě, jak se můžeš takhle hloupě ptát?
To přece dnes žádný stát nemůže udělat. Co pak jsme dali nadarmo tolik miliard na zbrojení? Věčný mír? Vždyť je to přímo zločin. Tak to by se měli Krigovy podniky zavřít a 200 tisíc lidí vyhodit na dlažbu? Co? A ty se ptáš, co je na tom zlého? Zavři toho chlapa. Vždyť je to pobuřování mluvit dnes o míru. Jakým právem si takový chlap dovolí žádat, aby kvůli němu celý svět odzbrojil? Ale když našel tenhle... Ale to ještě otázka. Já ti řeknu, ten uličník vůbec nebude doktor, ale nějaký tajný agent a provokatér placený od nějakého cizího státu. Žádné řeči a zavří. A teď, chlapíku, kápni božskou. Tak se to dělá. Ale podívej, kdyby měl opravdu ten lék... Ale tím hůř, tím hůř, tím hůř. Tak bych mu dal palec do presu a mačkal, až by neřád začal cinkat. Holenku, na to dnes máme prostředky, aby lidi mluvili. Prosím tě, co pak by nás ten všivák směl nechat chcípat na malomocenství pro nějaký svý pitomý utopie? Jako je mír? To by byla pěkná humanita. Ale ten doktor jenom říká, že chce odstranit zabíjení. Darebák! Copak sláva národa není nic? A když náš stát potřebuje větší území, tak mu to někdo dá po dobrém, co? Kdo mluví proti zabíjení, mluví proti našim nejsvětějším zájmům. Rozumíš? Nerozumím. Já bych chtěla, aby byl mír. Kvůli nám všem. Ale, mami, já se s tebou nebudu přijít, ale řeknu ti rovnou, kdybych měl já volit mezi bílou nemocí a věčným mírem, tak jsem raději pro tu bílou nemoc. Jak myslíš, tatínku? Prosím tě, co je s tebou? Ty jsi nějaká... Proč máš ten šál na krku? Je ti zima? Není. No tak to sundej, nebo se nachladneš, ukáž. Ježiši, matko, maminko, ty máš na krku bílou skvrnu. Koukej, tady na krku. To už máš dobré. To si myslím. Krásně se nám to hojí, říká doktor. No, a mě posledně řekl, už se nám to hnulo, člověče, už se nám to hodně zmenšuje. Tak vidíš, ty troubo. A nejdřív mě nechtěl vzít. Když jste pekař povídá, tak nejste chudý člověk. Já prý léčím jen chudé. A já jsem mu řekl, pane doktore, když má pekař malomocenství, tak u něho nikdo nekoupí ani housku. Vždyť já jsem na tom hůř než žebrák. Tak mě nakonec vzal. A. Tak vidíš, maminko, nakonec ho vzal a byl to pekař. Bože můj, já mám strach. Já před ním padnu na kolena a řeknu mu, pane doktore, mějte slitování. Děti máme nezaopatřené. Co pak je to hřích, že se člověk poctivou prací domůže vyššího postavení? Po celý život jsme si odpírali. No přece ten doktor nemůže být tak tvrdý. Když on priléčí jen ty nejchudší. No to bych se na to podíval, aby tě nechtěl vzít. To bych mu řekl, víš, tedy... Prosím tě, ne, abys byl na něho prudký. Ne. Ale já mu řeknu, co je jeho lidská povinnost. Já mu řeknu, pane doktore, ať to stojí, co stojí, tady jde o mou ženu. Tak co je s vámi? Pane doktore. Co chcete? Kdybyste byl tak laskav, tady má žena. Kdo jste? Já prosím, já jsem účetním ředitelem Krigových podniků. Krigových podniků? Ano. Prosím, to já nemohu. Je mi hrozně líto, pane, ale já léčím jen chudé, že ano? Pane doktore, mějte slitování. Budeme vám do smrti žehnat. Poslyšte, ne. Prosím vás, to ne. Podívejte se, já mohu opravdu jen chudé. Chudí nemohou nic dělat, ale ti druzí, ti mohou spíš... Prosím, já jsem ochoten cokoliv. Ať to stojí, co stojí. A podívejte se, ti bohatí mohou spíš prosadit, že ano, aby už nebyly války. Na ně se víc dá, pane, mají větší vliv. Řekněte jim, aby všichni užili svého vlivu. Pane doktore, já bych rád, ale já osobně nemohu nic dělat. Ano, ano, to říká každý, víte. Poslyšte,
Kdybyste vy řekl baronu Kriegovi, aby přestal vyrábět kanony a munici, kdybyste získal barona Kriega... Ale to přece nejde, pane doktore. Jak bych se já, prosím, mohl opovážit? No to je vůbec vyloučeno. No tak vidíte. A jak mám potom já... No co dělat? Je mi hrozně líto. Pane doktore, prosím vás, aspoň z lidské povinnosti. Ano, vidíte, já tu povinnost vzal na sebe, pane. To je právě to. To je to hrozně těžké, že ano. Poslyšte, kdybyste vy se zřekl svého místa u barona Kriega, kdybyste mu to řekl, že už nechcete pracovat pro jeho munici. A čím bych se potom měl živit? No, tak vidíte, vy se také živíte válkou. Kdybych dostal jinde místo účetního ředitele? Ale pane doktore, člověk se teprve ke stáru dopracuje, no to přece nemůžete žádat. Ano, vidíte, člověk nemůže od lidí nic žádat. Co dělat? No tak s Bohem, pane, je mi líto. Vidíš? Pojď, je to bezcitný padouch. O takové místo by člověka připravil. Jen račte dál, drahý barone Kriegu. Děkuji vám, milý dvorní rado. Už jsem myslel, že se k vám ani nedostanu. To věřím v takových dobách. Prosím, posaďte se. Děkuji. Tyhle dny na vás kladou velké nároky, co? Ano, značné nároky, pravda. Ale jsou to veliké doby. A co? Ano. Veliké doby. Veliké a těžké. Pro vás jistě těžké, pane barone. A proč myslíte, že pro mě? Myslím, ta příprava na válku, která se, chvála Bohu, zdá už nevyhnutelná. Řídit v takové době Kriegovy podniky, to nemůže být maličkost. No ano, pravda. Poslyšte, milý dvorní rado, myslel jsem, že bych u vás mohl složit nějakou částku na zkoumání té bílé nemoci. To je celý baron Krieg. I v tak velké a napjaté době myslet na vědecké účely. Pořád stejně velkorysí a spontánní. To víte, pane barone, rádi přijmeme. A pokud stačí naše síly, využijeme k dalšímu bádání. Ano. A poslyšte, milý Sigelie, jak to vypadá? S Čengovou nemocí? Děkuji za optání. Rozmáhá se nám až. Naštěstí teď lidé myslí víc na příští válku, než na bílou nemoc. Nálada je velmi optimistická, barone Kriegu. Že se ta nemoc zdolá? Ne, že vyhrajeme tu válku. Celý národ důvěřuje v maršála, ve vás a v naše nádherné vojsko. Ještě nikdy nebyla tak příznivá chvíle. Ale dosud se nenašel žádný lék, že? Ne, dosud ne. Jenom ten Galenův prostředek. Pracuje se ovšem usilovně dál. A poslyšte, co ten váš bývalý asistent. Prý se k němu nemocní jen hrnou. Říká se, že léčí tu nemoc metodou kliniky Lilienthalovy. Docela obyčejný humbuk, pane barone. Mezi námi není na tom zhola nic. Jsem rád, že jsem se toho chlapíka zbavil. No tak to je snad všechno. Mimochodem, co dělá ten doktor Galén? Léčí své chudé, je to jen demagogické gesto, ale léčebné výsledky ten potřeštěnec má. Bezpečné? Bohužel, skoro na 100%. Ještě dobře, že naše veřejnost je tak rozumná. Ten blázen Galén si myslel, že může svým lékem vydírat pro svou nesmyslnou utopii. A vidíte, nejde za ním skoro nikdo. Totiž z vyšších vrstev. Mezi námi policie nenápadně zjišťuje, kdo k němu chodí. Tady se také ukázalo, jak je naše veřejnost vlastenecká. Tak říkajíc, bojkotuje celého Galéna i s jeho zázračným lékem. Podivuhodné, že? Ano, velmi. Velmi podivuhodné. Poslyšte, ale doktor Galén ovšem zásadně odmítá léčit
bohaté, že? Prosím vás, takový fanatik. Ještě štěstí, že tu je ten mládenec, co mu nebýval asistentem. Celá lepší klientela se k němu hrne houfem. Říká se, že si od nás odnesl Galénu v tajný předpis. Výsledky nemá sice žádné, ale za to praxi kvetoucí. O Galénovi se už skoro neví. Zapadl mezi ty své chudé a fantazíruje dál o věčném míru. Jako lékař bych řekl, že by měl být ošetřován v nějakém ústavu pro duševně choré. Takže za těchto okolností se nedá proti bílé nemoci dělat nic, že? Dá, barone, chvála Bohu, dá. Právě v posledních dnech se mi poštěstilo docílit přímo skvělého úspěchu. Teď už můžeme doufat, že se nám brzo podaří omezit další šíření Čengovy nemoci. Ale to rád slyším, milý Sigélie. Opravdu velmi rád. A čím, prosím vás? Je to zatím přísně důvěrné, ale zkrátka v nejbližších dnech vyjde nařízení, které zavede povinnou izolaci takzvaných malomocných. To je mé dílo, pane barone. Sám maršál mi slíbil, že se o věc zasadí. To je největší úspěch, kterého se dosud proti Čengově nemoci na světě dosáhl. Ano, to je krásný úspěch. A jakou izolaci myslíte? Tábory. Pane barone, tábory. Každý nemocný, každý, na kom se ukáže bílá skvrna, bude dopraven do střežených táborů. A tak. A tam se nechá pomalu umřít. Ano, ale za lékařského dozoru. Čengova nemoc je nákaza, kterou každý nemocný roznáší dál. Musíme proti tomu chránit nás ostatní, milí barone. Každá sentimentalita by byla přímo zločin. Kdo by se pokusil z tábora uprchnout, bude zastřelen. Každý občan nad 40 let se měsíčně podrobí povinné lékařské prohlídce. Nákaza Čengovou nemocí bude potlačována násilím. Jiné záchrany není. Máte asi pravdu, milý Sigélie. Škoda, že se vám to nepodařilo dřív. Ano, škoda. S tím hloupým galénovým lékem jsme ztratili trochu času. Za tu dobu se nám ta bílá nemoc rozmohla. Svrchovaný čas uzavřít ty nemocné mezi ostnaté dráty a nedovolit pak ani jedinou výjimku. Ano. Hlavně nedovolit ani jedinou výjimku. Děkuju vám. Milý dvorní rado. Je vám něco, barone? Dovolte. Kdybyste se podíval, milý Sigélie, tady, na prsou. Ukažte. Pro Boha. Necítíte nic? Ne. A teď? Ne, necítím. Můžete se ustrojit, pane barone? Je to... Zatím se nedá říci. Jen bílá skvrnka, patrně pouhá dermatóza. Ano. A vy mi radíte... Kdyby šlo nějak přimět doktora Galéna, aby pana barona vyšetřil. Galéna. Děkuju vám, Sigélie. Ruku vám nemám podávat, že? Nikomu, barone Krígu. Nikomu už nepodat ruku. A říkáte, že to nařízení o izolaci nemocných vyjde v nejbližších dnech? To tedy musím zařídit, aby v mých továrnách zvýšili
výrobu ostnatých drátů. Poslyšte, člověče, dobré je to. Můžete se ustrojit. A kdy mám zas, pane doktore, přijít? Tak za 14 dní, abych se podíval, že ano. No a pak už snad nebude třeba. Další nemocný. Prosím, pane doktore. Tak co je s vámi, člověče? Pane doktore, já mám tu bílou nemoc. Ukažte se, člověče. Poslyšte, to ještě není tak zlé. Je to sice bílá nemoc, ale čím jste? Bez místa, pane doktore. Já býval jsem v kovodílně. A teď? Tak, co se najde? Já jsem slyšel, že pan doktor pomáhá chudým. Tak poslyšte, to by trvalo 14 dní. Za 14 dní byste mohl být v pořádku, víte? Já bych vám dal 6 injekcí. Člověče, můžete zaplatit 6 injekcí? Ale ovšem, samozřejmě. Totiž podle toho, nač by to přišlo? To by přišlo hodně draho, pane barone Krígu. Ale pane doktore, já přece nejsem žádný baron Krieg. Poslyšte, pane, to nejde. To bych prosím nemohl dál s vámi jednat. A na to je škoda našeho času, že ano? Máte pravdu, doktore, škoda času. Já vím, vy léčíte jenom chudé. Ale kdybyste mne vzal do léčení, já vám dám, doktore, k osobní dispozici. Kolik bychom řekli, no, milion. Milion? A, máte pravdu. 5 milionů. Doktore, to už je slušná částka. Ne. Řekl jsem 10 milionů, ne? Z 10 miliony se dá mnoho dělat. Například, kdybyste měl na mysli určitou propagandu. Počkejte, vy jste řekl 10 milionů. 20. Na propagandu míru? Nač chcete? Pane, za ty peníze si můžete nakoupit tisku a mě má propaganda, nestojí za rok ani tolik. Poslyšte, to by opravdu stálo tolik peněz, aby se psalo pro mír. Ano, to někdy stojí hromadu peněz, aby se psalo pro mír. Nebo pro válku. Vidíte, to mě nenapadlo. Tady se člověk nic nedozví. A jak se to, prosím vás, dělá? No, musíte mít styky, že ano? Bože, a já... To je tak těžké mít styky, že ano? Stojí to hrozně času, ne? Ano, to stojí skoro celý život. No, to tedy nevím, jak bych mohl... Poslyšte, pane barone Krígu, nechtěl byste to vzít do rukou vy sám? Vy myslíte organizovat propagandu pro věčný mír? Ano, organizovat propagandu. Věrněte si tu košili, stačí rukav. Prosím. Podívejte se, vy máte styky. A já, víte, já bych vás za to vyhojil. Promiňte, doktore, ale tohle bych, myslím, nedovedl. Ne? Tak poslyšte, pane, to je zvláštní. Vy jste svým způsobem hrozně poctivý člověk. Možná. A vy jste zase hrozně naivní člověk, doktore. Vy si myslíte, že můžete sám, docela sám, na vlastní pěst vynutit mír? Ne, pane, sám ne. Já mám silného spojence, víte? Ano, vím, bílou nemoc a strach. Máte pravdu, člověče, já mám strach. Já mám strach. Ale kdyby strach sám stačil ovládnout lidi, pak by už nikdy nemohla být válka. Co pak myslíte, že se jí většina lidí nebojí? A vidíte, přece bude...
vždycky zase bude. No co tedy, prosím, čím se má na lidi působit? Nevím. Já jsem to obyčejně zkoušel s penězi. A zřídka kdy marně, doktore. Já vám mohu nabídnout jenom peníze. Ale je to, jak byste vyřekl svým způsobem, poctivá nabídka. 20, 30 milionů za jeden jediný život. Vy máte takový strach z bílé nemoci? Ano. To je mi hrozně líto. Ukažte tu ruku. Prosím. Poslyšte, nemohl byste ve svých podnicích zastavit výrobu zbraní a munice? Nemohl. Bože, to je těžké. Tak co mi vůbec můžete dát? Jenom peníze. Ale vždyť vidíte, že bych neuměl... To by bylo zbytečné, prosím. Docela zbytečné, že ano? Vy mě nechcete vzít do léčení? Je mi hrozně líto. Můžete se ustrojit, pane barone. No to je tedy konec, Kriste Ježíši, konec. Vy se ještě vrátíte, člověče. Mám ještě jednou přijít. Ano. A můžete si tam u dveří přečíst, kolik se platí za lékařskou prohlídku. Poslyšte, doktore, mně se zdá, že nejste tak docela naivní. Až si to rozmyslíte, tak přijdete. Další nemocný. Excelence, pan baron Krüg. Ať vejde. Sedněte si, milý barone. Zavolal jsem si vás, abyste mi podal osobně zprávu. Jak si stojíme? Dělali jsme, co jsme mohli, vaše excelence. Propočítali jsme všechny možnosti. A výsledek? Nejsem ještě spokojen. 80 těžkých tanků denně. Místo žádaných 65? Ano, ano. Dále 700 stíhaček, denně 120 bombardovacích letadel. Tady by se měla výrobní kapacita ještě hodně zvýšit. Nebudeme vyrábět jenom pro nás, že? No všem. A dál? S municí je to slušné, můžeme dodat o 30% víc, než žádá hlavní štáb. A plynce? Jakékoliv množství. Včera se nám s ním stala nehoda. V jedné dílně praskla nádrž. Kolik mrtvých? Všichni. 40 děvčat a 3 muži. Smrt byla okamžitá. Smutné, ale jinak krásný výsledek. Gratuluju vám, milý Krigu. Děkuji, vaše excelence. Tak tedy vše by bylo připraveno. Ano, vaše excelence. Věděl jsem, že se na vás mohu spolehnout. Mimochodem, co dělá váš synovec? Děkuju, vaše excelence. Je zdrav. Slýchám o něm od své dcery. Tak se mi zdá, kamaráde, že mezi námi dvěma se naváže příbuzenský svazek. Co? Byla by to pro mne veliká čest, vaše excelence. A pro mne upřímná radost, Krigu. Už protože nebýt vás, nebyl bych se stal, čím jsem teď. To se nezapomíná, příteli. Byla to jen má povinnost, vaše excelence. Dělal jsem to pro vlast. Bylo to v zájmu mého průmyslového koncernu. Pamatujete se, Krigu, jak jsme si podali ruku, než jsem tehdy vytáhl se svými vojáky proti vládě? Pane maršále, na takové dny se nezapomíná. A tak, starý příteli, podejme si ruce i teď před větším a slavnějším tažením. Já nemohu vaší excelenci podat ruku. Proč? Vaše excelence, já jsem malomocný. Můj bože, Krigu, byl jste u Sigelia? Byl. A
co? Poslal mne k doktoru Galénovi, tam jsem taky byl. A co řekl Galén? Že se mohu do 14 dnů vyhojit. No, chvála Bohu. Ani nevíte, jak jsem rád. No tak vidíte, kamaráde, budete zase zdrav. Ovšem, splním-li jednu podmínku. Krýgu, splňte ji. Já vám to sám nařizuju. My vás příliš potřebujeme. Ať to stojí, co chce. Jakou podmínku máte splnit? Jen to, že zastavím ve svých továrnách výrobu válečného materiálu. Ach tak. Tedy ten Galén je opravdu blázen. Snad. V očích vaší excelence jistě. Ve vašich očích ne? Pan maršál promine, ale já se na to dívám z trochu jiné stránky. Krigu, to je přece vyloučeno, aby vaše továrny zastavili dodávku. Technicky to nemožné není, vaše excelence. Ale politicky ano. Musíte přimět Galéna, aby na této podmínce netrval. Jeho jediná podmínka je mír. Dětinství! Nemůžeme si dát vnucovat podmínky od nějakého utopisty. Podívejte se, Krigu. Povídáte, že by vás do 14 dnů uzdravil. Řekněme, že byste na těch 14 dnů zastavil výrobu válečného materiálu. Pravda, bylo by to nemilé, ale co dělat? Ohlásili bychom, že je to mírové gesto, že činíme ještě jednou pokus řešit mocenské nesnáze dohodou. Ano, pro vás bych to udělal, Krigu. A jakmile budete zdrav? Děkuju, vaší excelenci, ale nebyla by to poctivá hra. Kamaráde, ve válce nezáleží na poctivé hře? Já vím, excelence, ale Galén není tak hloupý, může léčení protahovat. To je pravda. Bude vás mít v rukou. Tak řekněte, Krigu, co myslíte vy? Vaše excelence, dnes v noci jsem byl rozhodnut přijmout Galénovu podmínku. Krigu, to je šílené! Ano, ano. Strach. Strach je šílený, vaše excelence. Vy se tak bojíte? To je tedy, bohužel, velmi těžká věc. Maršále, kdybyste věděl, to je tak odporný pocit, když člověka proniká strach až do konečku prstů. A já pořád vidím sebe sama, jak křičím za ostatními dráty. Ježe Kriste, pomozte mi někdo. Kriste Bože, copak se nikdo nesmiluje. Já vás mám rád, Krigu. Já tě mám rád, člověče, jako vlastního bratra. Co mám s tebou dělat? Udělejte mír, excelence. Udělejte mír. Spaste mne. Spaste nás všechny. Maršále, zachraňte mě. Vstaňte, barone Krigu. Prosím, vaše excelence. Barone Krigu, musíte zvýšit výrobu válečného materiálu. Nejsem spokojen s čísly, která jste mi uvedl. Víc. Víc! Rozumíte? Podle rozkazu vaše excelence. Očekávám, že svou povinnost k vlasti splníte do poslední tečky. Ano, vaše excelence. Na to mi dáte svou ruku. Ne, maršále, jsem malomocný. Já se nebojím, Krigu. V tom okamžiku, kdybych se bál, přestanu být vůdcem. Vaši ruku, barone Krigu. Podle rozkazu, maršále. Děkuji vám, barone Krigu. Prosím, vaše excelence. Najdete mi doktora Galéna.
Doktor Galén, vaše excelence. Doktor Galén? Prosím, pane. Dvorní je rado. Vaše excelence. Totiž vaše excelence, že ano? Pojďte blíž. K službám, pane. Vaše excelence. Chtěl jsem vám blahopřát, doktore Galéne, k vašim úspěchům v léčení bílé nemoci. Dostávám zprávy od svých úřadů o vašich výsledcích. Ty výsledky jsou ověřeny, doktore. Je to podivuhodné. Děkuji úctivě, pane. Vaše excelence. Tady jsem připravil jakýsi projekt. Chci totiž udělat z nemocnice u Svatého Ducha státní ústav pro potírání Chengovy nemoci. Nastoupíte tam jako primář, doktor Galene. Ale já... To by nešlo, pane. Já mám totiž takovou klientelu, vaše excelence, že ano. To bych, prosím, opravdu nemohl. Považujte to za rozkaz, milý doktore Galene. Já bych jinak s největší radostí, vaše excelence, ale já... Přece nemohu řídit. Člověk nemá ani tu zkušenost, že ano? Tak vám to řeknu jinak. Vy můžete jít. Rozkaz, vaše excelence. Doktore, vy jste odmítl vzít do léčení barona Kriega. To ne, prosím. Já jen... Tady byla jistá podmínka. Vím. Budete tedy léčit barona Kriega bez jakékoliv podmínky, doktore Galéne. Je mi hrozně líto, pane, vaše excelence, ale to opravdu nejde. Já musím trvat na své podmínce. Doktore, jsou prostředky, kterými lze lidi přinutit, aby splnili rozkazy. Podívejte se, vy mě můžete rád zavřít, že ano, ale poslyšte, pane, nedělejte to. Já mám tolik pacientů, zabijete je, když mě dáte zavřít. Nebyl by to první mrtvý na mé cestě, doktore. Ale vy si to ještě rozmyslíte. Člověče, jste blázen? Nebo takový hrdina? To ne, prosím, já... Hrdina, to jistě ne. Ale já byl na vojně jako lékař. A když jsem viděl tolik lidí umírat, tolik zdravých lidí, že ano? Já byl taky na vojně, doktore. Ale já jsem tam viděl lidi bojovat za vlast. A já jsem je přivedl zpátky jako vítěze. To je právě to. Já jsem viděl spíš ty, které jste už nepřivedl zpátky. To je ten rozdíl, pane. Vaše excelence. V jaké hodnosti jste sloužil? Jako asistenční lékař u 630. pěšího pluku, pane. Maršále. Skvělý pluk. Jaké vyznamenání? Zlatý kříž s meči, pane maršále. Bravo. Děkuji, pane maršále. Dobrá. A teď se půjdete přihlásit k baronu Kriegovi. Prosím, abych byl zatčen pro odepření poslušnosti. Prosím, vaše excelence. Dáte zatknout doktora Galéna. Podle rozkazu. Vaše excelence. Poslyšte, nedělejte to. Proč? Můžete mě potřebovat. Třeba i vy. Já. Už nic. Můžete jít. Rozkaz, vaše excelence. Sedněte si, Galene. Jak vám to mám říci? Tvrdohlavý člověče. Podívejte se, mně záleží osobně na baronu Kriegovi. Je to vzácný muž a můj jediný přítel. Nevíte, jaká je to samota být diktátorem? Mluvím s vámi jako člověk, doktore. Zachraňte Kriega. Už jsem hodně dlouho nikoho neprosil. Bože... To je tak těžká věc. Já bych tak rád. Poslyšte,
Já bych měl taky prosbu. To není odpověď. Prosím vás, vaše excelence, já jenom okamžik. Vy jste takový státník a máte nesmírnou moc. Ne, že bych vám chtěl lichotit, ale bohužel je to tak, že ano. Podívejte se, kdybyste vy chtěl nabídnout věčný mír, bože, jak by byli všichni rádi. Vždyť se celý svět bojí jenom vás. Všichni zbrojí jen kvůli vám. Kdybyste vy řekl, že chcete mír, bude na celém světě pokoj, že ano? Mluvil jsem o baronu Krügovi, doktore. Ano, právě vy ho můžete zachránit. Jeho a všechny malomocné. Řekněte, že chcete světu zajistit trvalý mír. Že uzavřete smlouvu se všemi národy a je to. Podívejte se, vaše excelence. Vždy to záleží jenom na vás. Pro boha vás prosím, zachraňte ty chudáky malomocné. A co se týče pana barona, mě to tak mrzelo. Prosím vás, už kvůli němu. Baron Krüg na vaši podmínku nemůže přistoupit. Ale vy můžete, pane. Vy můžete všecko. Nemohu! Co pak vám to mám vysvětlovat? Jako malému dítěti? Myslíte, že válka nebo mír záleží na mé vůli? Musím se řídit tím, co je v zájmu mého národa. Půjde-li jednou můj národ do války, pak je. Má povinnost jej pro ten boj vychovat. Jenže, kdyby nebylo vás, tak by váš národ do žádné výbojné války nešel, že ano? Nešel. Nemohl by. Nebyl by tak dobře připraven. Nebyl by si tak vědom své síly a svých šancí. Dnes o nich Bohu dík ví. A já plním jen jeho vůli. Kterou jste vy sám vyvolal. Ano, vzbudil jsem v něm vůli žít. Vy věříte, že mír je lepší než válka. Já věřím, že vítězná válka je lepší než mír. A já svůj národ nesmím připravit o jeho vítězství. Ani o jeho padlé, že ano? Ani o jeho padlé. Člověče, teprve krev padlých dělá z kusu země vlast. Jenom válka udělá z lidí národ a z mužů hrdiny. A mrtvé. Já viděl ve válce víc těch mrtvých, víte? To dělá to vaše řemeslo, doktore. Já jsem při svém řemesle viděl víc těch hrdinů. Ano, ti byli vzadu, vaše excelence. My v zákopech jsme tak moc stateční nebyli. Zač byste dostal ten řád? To bylo jenom za to, že jsem ovázal nějaké raněné. Bylo to na bojišti, mezi zákopy. To nebyla statečnost? Ne, nebyla, prosím. To jen prostě jako lékař, to člověk musí, že ano. Poslyšte, vy s tím vaším mírem, proč, jakým právem to vlastně děláte? Řekněte, je vám to uloženo? Já nerozumím, prosím. Člověče, máte vyšší poslání? Ne. Ne, vůbec ne. Já jenom jako obyčejný člověk, že ano? Tak to nesmíte dělat, doktore. Musí být vyšší poslání. Musí být vyšší vůle, která nás řídí. Čí vůle? Bůh. Já jsem pověřen Bohem, člověče. Jinak bych nemohl vést. To tedy musíte vést tu válku. Ano. Ve jménu národa! Jehož děti padnou v boji. A dobudou vítězství! Ve jménu národa! Jehož otcové a matky zajdou malomocenstvím. Na těch nemám tolik zájmu, doktore! Z těch už vojáci nebudou! Nevím, proč jsem vás ještě nedal zatknout. Vy uzdravíte barona Krüga. Vlast ho potřebuje. Tak... Já tedy... Tak jen ať pan baron ke mně přijde, že ano? A přistoupí na tu vaši nemožnou podmínku, že? Ano, vaše excelence. A přistoupí na tu nemožnou podmínku. Tak vy na tom trváte. Pak ovšem... Ano, já. Ano, slyším. Kdy se to stalo? Ano. Děkuju.
Můžete jít, doktore. Před 5 minutami se baron Krieg zastřelil. Tak tedy, pane ministře, jen v hlavních rysech. Bohužel, vaše excelence, všude se rozmáhá agitace proti válce. Zejména anglický tisk. Angličané se vždycky hrozně báli nemocí. Jejich vláda dostala petici s mnoha miliony podpisů. Dobrá, tím se jen vnitřně sami oslabují. Dál? Tentokrát se bohužel i nejvyšší kruhy angažují pro mír. Dokonce i jeden královský dvůr. To vím. Její veličenstvo má chorobnou hrůzu před bílou nemocí. Zachvátilo to její tetu. Král prý připravuje výzvu ke všem vládám světa, aby obeslali konferenci o trvalém míru. To by bylo nepříjemné. Nemohlo by se předem zakročit? Je to už všechno příliš daleko. Prostě veřejné mínění celého světa bude zuřivě proti každé válce. To dělá ten strach před malomocenstvím, vaše excelence. Lidé už nechtějí politiku, chtějí jen lék, jen záchranu. Dostávám hlášení, že už i u nás se mluví dost malomyslně, řekněme přímo protiválečně. Raději prý zdraví, než nějaké vavříny. Zbabělci, teď, když jsme tak připraveni, tak příznivá situace se naskytne stěží jednou za 100 let. Poslyšte, ručíte mi za to, že ta nálada bude u nás potlačena? Vaše excelence, nadlouho za to ručit nemohu. Mládež je plná nadšení, půjde za vámi do ohně, ale u starších lidí se šíří tíseň a strach. Já víc potřebuju ty mladé. Zajisté, ale ti staří jsou hospodářsky silnější. Mimo to mají ještě pořád v rukou vedoucí místa a vyšší úřady. V případě války by to mohlo tu a tam zaskřípat. Je krajně nutno uklidnit veřejnost. Čím? Přinutit toho doktora, aby dal k dispozici svůj lék. Člověče, toho, kdybyste dal na skřipec, je to marné. Já ho znám. Máme své osvědčené prostředky, jak vykonat na lidi nátlak. Jenže ty prostředky se obyčejně končí smrtí. Ne, ne, děkuju. To by v našem případě neudělalo dobrý dojem. Pak by nezbývalo, než třeba dočasně povolit tomu volání po míru. A propást příznivou situaci? To škrtněte. Nebo udeřit rychle, než se sformuje mírová fronta. To znamená... Udeřit jenes a udeřit na nejslabší místo. A pokud jde o příčiny k vojenskému zakročení? Máme je připravený už dávno. Úklady proti našemu státu, soustavné provokace a tak dále. V pravý okamžik se přihodí menší politický atentát. Pak stačí nařídit rozsáhlé zatýkání a dát pokyn tisku. Dojde k spontánním demonstracím pro válku. Ručím za vlastenecké nadšení, vaše excelence, dokud není pozdě. Děkuji vám, pane ministře. Věděl jsem, že se na vás mohu spolehnout. Konečně. Bože. Konečně povedu svůj národ k velikosti. Naše stříbrná letadla už rozsévají zkázu nad městy našich zákeřných nepřátel. Chci se zodpovědět svému národu ze svého nejtěžšího kroku. Naše
a zahájil jsem ji bez vypovězení. Učinil jsem tak, abych ušetřil tisíce životů vašich dětí, jež v tomto okamžiku vyhrávají svou první bitvu, dříve než se nepřítel mohl vzpamatovat ze svého zděšení. Žádám vás nyní dodatečně o váš souhlas. Zvedl jsem boj bez dalšího ponižujícího jednání s tím malým, mizerným státečkem, který si myslel, že může beztrestně provokovat a urážet náš veliký národ a rozvracet jeho pořádek a bezpečnost svými placenými bandity. Zabijte! Byla jen jedna cesta. Zničit trestnou výpravou ten obtížný státeček, který soustavně ohrožoval náš mír. Zničit ten malý a méně cenný národ, který ani nemá práva žít. Zničit jej, ať jej chrání kdokoliv. A teď, ať ty druhé mocnosti ukážou své karty. Pravím jen, že my se nebojíme nikoho! Věděl jsem, že stojíte za mnou. Za vaši čest jsem poslal své nádherné vojsko do boje. Stejně tak za vás prohlašuju celému světu do očí. My jsme tu válku nechtěli, ale my ji vyhrajeme. Vyhrajeme ji z vůle Boží. Vyhrajeme ji, protože my jsme v právu. My jsme právu. My jsme v právu. Co je vám, excelence? Co se to stalo, tatínku? Počkejte. Co je to? My jsme v právu. Co je to? Podívejte se. Tady, na prsou. Dovolíte? Já tady nic necítím. Je to jako mramor. Je to docela bez citu. Tatínku, to nic není. Já vím, co to je. Ano, už jdu. Už jdu. Nesmíte, slyšíte, drahoušku? Pavle, když tatí... Teď nesmíte plakat. Haló? Dvorní rada Sigelius, tady Krík. Přijďte i hned sem do maršálova paláce. Ano, maršálovi samotné. Ano, bílá strana. Prosím vás, ano, to neplačte. Přece jen mě mají rádi. Je to veliký den. Neplač, malá. Vaše excelence, dovolil jsem si zavolat dvorní hradu Sigelia. Ano, abych stonal podle vědeckých předpisů, že? Nedošly ještě žádné zprávy o našich letadlech? Slyšíte je? Jak jásají. Konečně jsem z nich udělal národ.
Zvláštní. Je to studené jako mramor. Jako bych to už nebyl já. Dovolte, vaše excelence. Jeho excelence, pan maršál, vám děkuje. Právě se odebral ke své práci. Mají mě rádi. Mají mě rádi. Jste hodný hoch, Pavle. Měl jsem velmi rád vašeho strýce. Starého Krýga jsem měl velmi rád. Chudák, pan Krýk. Chudák. Prosím vás, Anato, závěs. Ano. Teď to tu aspoň vypadá jako u nemocného. Ty nebudeš nemocný. Přijdou největší doktoři světa a uzdraví tě. Ale teď si musíš lehnout, tatínku. Ne, ne, ne. Já přece nemohu. Já musím vést válku, holčičko. Uvidíš, že na to nebudu myslet. Jenom teď tady tu chvilku mezi vámi. Jen co si oddychnu. Člověku je líp, když může zalézt do tmy. To přejde, uvidíte. Jen co přijdou první zprávy. Slyšíte? Teď všude dlají prapory. Měl bych jet městem, ukázat se a říci všem, že my jsme v právu. Tatínku, ne. Nesmíš už na to myslet. Ne, nesmím, dceruško. Ale počkej, až se vrátím v čele vojáků jako vítěz. Vaše excelence, pan dvorní rada Sigelius. Mám ho uvést sem? Co chce? Uveďte ho do tatínkovy ložnice. Prosím, slečno. Ano, už vím. Nejlepší doktoři světa, že? Škoda, s vámi mě, děti, bylo líp. Tatínku, nesmíš se bát. Děvčátko, maršál se nebojí. Maršál má své poslání. Plač, Aneto, plač. Teď můžeš. Poslyš, Pavle, snad opravdu má poslání. Snad se mu opravdu nemůže nic stát. Je to hrůza, Aneto. Tak pokročilé stádium. Pro Krista, jak je možné, že o tom nevěděl dřív? Když on na sebe vůbec nemyslel. Byl jsi tak jist? Aneto, dnes večer nastupuju k svému pluku. Ty přece nemusíš. V naší rodině se obyčejně povinnosti plnívají. Taková hloupá tradice, víš. Ale vždyť ta válka nemůže dlouho trvat. Tatínek říkal, že za několik... Možná. Ale v každém případě tu budeš nějaký čas sama. Musíš být statečná, Aneto. Budu. Blesková depeše, prosím. Dejte to panu maršálovi na stůl. Prosím. Pavle, co mám dělat? Okamžik, Aneto. To by člověk nevěřil. Takový malý národ. Co dělají? Začali se bránit, jako křečci. Máme úspěchy, ale útok na hlavní město selhal. Ztratili jsme 70 letadel. Tanky na hranicích narazily na silný odpor. Je to špatné? A přinejmenším ztráta času. Zatím jim může přijít pomoc, víš? Maršál asi počítal s tím, že první náraz stačí. Tady dvě velmoci nám dávají ultimátum. Už nařídili mobilizaci. Pane, toto jde rychle. 3, 4, 5 ultimát na jednu. Tedy vlastně špatné zprávy? Myslím, že hodně špatné zprávy, Aneto. Máme mu je ukázat? Musíme. Neboj se, děvče, maršál je silný. Takového člověka nemoc nezlomí. Uvidíš, že se teď postaví nad mapu a zapomene na všechno. Je to voják. Kriste Bože nebeský! Kriste Ježíši. Ježíši Kriste ukřižovaný. Tatínku. Vaše excelence, vzpamatujte se. Můj Bože, ještě 6 neděl. Jenom 6 neděl, řekl ten doktor. A potom konec. Ten konec. Kriste Ježíši, proč si to člověk nedovede dřív představit? Teprve, když to pozná na sobě. Vaše excelence, došly zprávy z bojiště. Nechte mne. Já nemohu. Co pak nevidíte lidi? Vaše excelence, došly špatné zprávy. Špatné?
Dejte je sem. To ovšem mění situaci. Zavolejte mi sem... Ne, nikoho. Pavle, pište. Mobilizovat další ročníky? Ano, vaše excelence. Nové dispozice letectvu? Ano. Dále... Ne, ne. Počkejte okamžik. Bože, smiluj se. Bože, smiluj se. Vaše excelence, čekám na další rozkazy. Ano. Ano, hned. Já tedy rozkazuju. Zítra se postavím osobně v čelo útočící armády. Já sám budu řídit všechny operace. To je mé poslání. A až zvítězíme, pojedu v čele vojáků na koni mezi hromadami trosek. Tam bývalo nějaké hlavní město. A já pojedu. Maso se mne už dávno spadlo. Budu mít už jen oči, ale ještě pořád potáhnu v čele vojáků. Kostra na bílém koni. A lidé budou volat, ať žije maršál. Ať žije jeho excelence. Smrťák. Tatínku. Nesmíte tak mluvit, maršále. To nesmíš, tatínku. Tady si sedni a nemysli na nic, rozumíš? Já mám strach. Já jsem to viděl na té klinice. Jeden člověk chtěl vstát, aby mě pozdravil a tu z něho odpadlo... Ježíši Kriste, co pak není žádné smilování? Teď na to nemysli, tatínku. Ty se přece uzdravíš. Ty se musíš vyhojit. Ty prostě musíš. Ale řekni, že se chceš uzdravit. Já chci. Já musím vyhrát tu válku, víš? Aspoň půl roku, kdybych měl. Bože, mít aspoň rok na tu válku. Halo. Doktor Galen? Tady Krík. Doktore, prosím vás... Musíte přijít k maršálovi. Ano, je velmi těžce nemocen. Jen vy můžete... Ano, rozumím. Vaše podmínka, že uzavře mír. Ano, já mu to oznámím. Prosím, počkejte u telefonu. Ne, vy jste se zbláznil, Pavle! Já nechci mír, já musím vést tu válku. My přece tu válku musíme vyhrát. My jsme v právu... Nejsme, pane maršále. Já vím, že nejsme, ale já chci, aby můj národ zvítězil. Na mě nezáleží, člověče. Položte to, Pavle, položte to. Já mohu pro svůj národ umřít. Můžete, pane, ale co bude potom? Po mé smrti? Hochu, s tím se musí počítat, že jsem smrtelný. Ale vy jste s tím nepočítal, pane. Nikdo vás nemůže nahradit uprostřed války. Vy jste ze sebe udělal jedinou hlavu. Bez vás budeme poraženi. Bez vás nastane zmatek. Bůh nás chraň toho, co by teď přišlo po vás. Máte pravdu, Pavle. Já nesmím odejít uprostřed války. Já musím dřív tu válku vyhrát. Ta válka nebude skončena do 6 neděl, pane maršále. Pravda? Pravda. Do 6 neděl. Tohle mi Bůh neměl udělat. Tohle Bůh neměl dopustit. Kriste Ježíš. Tak co mám dělat? Zabránit rozvratu, pane, to je teď váš úkol. Doktore, slyšíte? Já jsem jeho dcera. Přijdete? Ano, splní vaši podmínku. Ne, ještě to neřekl, ale nemůže nic jiného udělat. A potom byste přišel a zachráníte ho. Tak já mu řeknu... Počkejte okamžik, prosím. Tatínku. Kdyby prý mu řekl jedno slovo. Ne, polož to, Aneto. Prosím za prominutí, vaše excelence to musí udělat. Co udělat? Zavolat k sobě toho? Ano. A pak poníženě nabídnout mír? Ano, pane. A pak stejně odejít, muset složit svůj úřad? Ano, ale odejít uprostřed míru, pane. Ne, to ať udělá někdo jiný. Je jich až dost těch, co stáli proti mně. Ať teď ukážou. Já jen složím svůj úřad. A někdo jiný, ať nabídne ten ponižující mi... To jiný nemůže udělat, vaše excelence. Proč? To by znamenalo občanskou válku. Jen vy můžete nařídit armádě ústup. Tak ať pojde národ, který si neumí vládnout. Tomu jste ho nenaučil, vaše excelence. Pak zbývá ještě jedna.
důstojnická možnost. To neuděláte, pane. Co? Nemám snad právo na svůj život? Nemáte, vaše excelence. Musíte ještě ukončit válku. Doktor Galen čeká. Ne, očičko, nechci, nemohu. Prosím tě, tatínku. Prosím tě za všechny malomocné. Za všechny? Máš pravdu, Aneto. Jsme tady my, malomocní. Miliony nás malomocných na celém světě. A tady sedí maršál malomocných. Teď jdeme my. Ano, my jsme v Prahu. My malomocní. My malomocní. Haló, doktore? Ano, já. Ano. Ano. Už jsem vám řekl, že ano. Děkuju vám. Tak, to by bylo odbyto. Bude tu za několik minut. Zaplať Bůh, tatínku. Já jsem tak ráda. Tak ráda. No tak. Víš, potom, až bude mír, odjedeme. Až se uzdravíš. Ano, až se všichni uzdravíme. A až dám věci do pořádku. Bude to těžké, Pavle. Musíme zastavit ofenzivu. Oznámit všem vládám, že... Škoda. Mohla to být krásná, veliká válka. A vidíš, tatínku, už asi nikdy žádná válka nebude, když ty rozpustíš tu největší armádu na světě. Byla to krásná armáda, holčičko. Ty ani nevíš, jaká to byla skvělá armáda. 20 let jsem ji dělal. Budete dělat mír, pane. Řeknete lidem, že Bůh vás poučil? Bůh? Kdybych opravdu věděl, že to Bůh chce? Pavle? To by také bylo poslání, že? Ano, pane. Byla by to velká práce. Práce, já vím. Znám přece diplomaty, chlapče. Ale budu-li ještě několik let živ, člověk mnoho vydrží, má-li poslání. Mír. Bůh chce, abych dělal mír. Aneto, opakuj to, abych slyšel, jak to zní. Bůh chce, abys dělal mír, tatínku. Mír. Opravdu? Nezní to špatně. To by bylo velké poslání. Už to, že by na světě přestala bílá nemoc, to by bylo ohromné vítězství. Dělat mír, to by náš národ byl... Je první mezi všemi. Pravda, bude to dlouhá práce, ale budu-li žít... Tak kde je ten doktor? Kde je ten doktor? Prosím vás, pusťte mě. No tak dovolte. Prosím vás, někdo na mě čeká. No tak jděte, ale volejte, ať je maršál, ať je válka. Ne, válka ne. Ne, to ne, nesmí být žádná válka, poslyšte to. Co to říkáte, slyšíte ho? To je zráce. Ne, prosím. Je to zbabělec. Prosím vás, ne, musí být mír. Pusťte mě k Jaru k maršálovi. Urazil maršála! Zapte ho! Ne! Zapte ho! Prosím vás, poslyšte, nedělej! Ne! Ne! Starý potvoro,
koukej mazat. Počkej. Ono je po něm. Žádná škoda, o jedno zráce míň. Hele, to byl nějaký doktor.